Mezi Skylou očí, mezi Charybdou rtů. Zkus to ještě jednou. Mezi Skylou očí, mezi Charybdou rtů. Zkoumání fosilních ryb. Lubomír Tomik. Prsty přejíždí kamenné rýhy a výstupky. Noří se dovnitř a trčí z oblohy v nějakém jiném světě. Pod odlesky těch sluncí. Pod odlesky jiných sluncí. No, tak teď, když jsem to nepopletla, tak jsi to nenatáčel. A teď to zkus. Mezi Skylou